Ahoj, já vás všechny zdravím u dalšího videa a dneska si v rychlosti projedeme tady ten box na návazce od Kordy. Je to můj oblíbený box, zase a opět je malej, lehkej a skladnej. To je to přesně, co od těch věcí očekávám, abych skoro ani nevěděl, že je mám v batohu. Takže tady ten box má rozměry 24 cm, 11 a výška je 3,5 cm. A ten materiál toho boxu je takový jako příjemný. Já bych řekl, že je to plas, který má nějakou jako pogumovanou povrchovou úpravu. Jakože neklouže, jo? Fakt je to strašně příjemný. Matroš a klasika, když otevřu tady ten návazcovník, tak ten horní a spodní díl drží u sebe pomocí magnetů, který máme v rohu, takže úplně snadný otevírání a zavírání. A hele, teďka to držím pouze za ten horní díl a prostě box se mi svévolně nemá šanci otevřít. Nikdy se mi v batohu prostě sám neotevřel, což je naprosto fajn. No a když to otevřeme, tak máme horní a spodní díl, kam si prostě můžeme přišpendlit svoje návazce. Já mám vlastně tady ten návazovník rozdělený, že nahoru dávám návazce na kapry a dolů dávám návazce na metod. Jo? Kratší návazce a delší návazce. A vlastně tady ten návazovník je prostě skoro stejný jako všechny ostatní. Vlevo máme prostě takovouhle vroubkovanou hrazdičku, za kterou zahákneme hák nebo háček. No a pak si prostě ten návazec někde na konci přišpendlíme pomocí špendlíků, které jsou samozřejmě už v základním balení, když si tady ten návazovník koupíme. A když si všimnete, tak my dostaneme vlastně jako jednošpendlík a dvojšpendlík. A což je taky naprosto super, že pak se nám prostě ty návazce tam líp přidělávají. Jo, já to běžně přišpendlím tady tím jednošpendlíkem, ale tady třeba u delšího návazce, u toho fluoše, mám tady ten dvojšpendlík. Takže já to mám takhle uspůsobený, na ty kratší návazce mi to bohatě stačí. Tady máme tu hrazdičku a tady vlastně v tom poli je taková jako tvrdá pěna, do které prostě zapichujeme jenom ty špendlíky. No a to je vesměs všechno. Já mám tady tu, já bych řekl, standardní verzi a komu by tady ta verze nestačila, tak se vyrábí ještě delší návazcovník, taky od Kordy. A tam na internetu píšou, že to je na návazce, které jsou až 30 cm. Takže záleží, komu co vyhovuje, co si pořídí. Kdyby tě tady ten návazcovník zajímal a i ten delší, tak ti na oba dva dám odkazy dolů do popisku pod tadyto video. Můžeš si to prohlídnout, proklikat. Tak jo, a to je dneska ode mě úplně všechno. A vy se mějte co možná nejlépe a zase někdy. Ahoj!